Dobrý večer ještě jednou. Já k vám opět přicházím s textem, který bude čtený. Já jsem nevyužil úplně ten čas, který jsem měl na přípravu, stydím se za to, ale zase si nemůžu nechat ujít možnost říct tento text tady v Praze a tak blízko komunálních voleb. Text nese název O kus dál, než je břevno, v závorce V. A pracuje s takovým opět národním mýtem. Já jsem si řekl, že se na České slampoje tady naleznu jako zpracovatel historických témat. Takže... Víte, jaký je respekt k historii ve společnosti. To je pro vás, co se smějete. O kus dál, než je Břevnov. Hned jakmile léto rozhaví každý betonový arboreto, magistrát dostane pocit, že město plní je jen spola. Každá druhá ulice je od chodců holá, než že populačně nahá, zdá se od voka Praha. Tak dopravní odbor váhá, jak zas podepřít svoji pověst vraha. By občan neměl klidný spaní z silničních uzávěrek obléhání, nač právě teď se musí opravit, co je i není děravý. Zmnoží se sklápěčky i bagry, řízený chlapama, co všichni vypadají jak Hagrid. Se sutí hrajou si na jágry, jak s ramenem smejká ten strejc, jak kdyby to byla hokejka. A řidič za volantem s klidem si zatím může udělat make-up, anebo z fleku kopnout 4 whisky s ledem, páč tohle opilej či střízlivej, stejně neprojede. S efektivitou práce srovnatelnou s mistrem Bínem, dál vleče se oprava též tramvajových linek, dokud vyhloubené nory se nezačaly blížit kraje Bílé hory, kde s kopáním končí všechny fóry. Pak tam až čutneš na louce nebo v mlází, stopro na něco narazíš. A spíš než na somráka, tak na lepůči díku, co tu potrousila srážka novověkých šiků, protestantů a katolíků. A zůstal tu po nich neskutečný binec. Proto na tlupo Čechů, prosím, nezapomínej. No ale komu tahle doba už dneska není egál, hlavně, že v kšeftě pořád plnej regál a nad memento rum a pohodlná práce a jestli 1618 nebo bez dvou 1620 a to už tu dnes každýho nezajímá asi jako Roraima. Tak rpál v Jižní Americe. A tak, když po Bělohorsti už smělo se jen 30, do asfaltu kousli buldozérů lžíce a první pracant s krumpáčem si protáhnul svůj biceps a pak znaven sednul si na bobek tuhluk. Začal probouzet padlá vojska z hrobek. A než k dalším činům jala se silničáře hnáta na jednou rup a v zemi díra jako vrata v odkuční sláva, z okna letěl Slavata i Martinic a voláme se mi císaře Ferdinanda, chceme mu říct, že mu to jdeme nandát. Bude sranda. Jak ze záhrobí v početném davu vylejzá vojsko českých stavů a hned v křižovatce zašvíká všechnu zbylou hybnou dopravu. A tam, kde se čmárají nový odstavní pruhy, z nové jámy vylejzá voj, co má zas jiný stuhy a že nepřátelé chtějí zaměnit za tuhý i na podruhý. Konec, zánik povstání, vybíhá jízda z olova flint, olovo z flint začíná hvízdat. No to se mi zdá, valí oči nevěřícně stavař a přemýšlí, čím vylepšená byla jeho raní káva. Jakože dá se čekat, že utrhneš bagrem potrubí, ale odrej pár tisíc frajerů, co chtějí si dát do huby, to se nepovede každý den, ty vole, všechna čest. A v šoku dál sleduje halapartny, jak se vřený v pěst, začínají momentálně udusávat zeleň městské části Praha 6. A jak dál, líp bych to popsal, až na to, že tu není žádná brána, tak je to brána, doufám. Tak na to, že se vypachtili ze země, tak můžeme to nazvat vykopaná. Všade lidi, jak kdyby v Tesco mě, jak když v Tesco mě zlevněji sporák. Zas a znovu semele se Bílá hora a teď a tady v hodinách příštích mezi sídlišti a parkovišti přilbice se znovu v slunku blíští. Prostě hustá časoprostorová kapsa, která ani fyzikálním vzorcem nejde zapsat, ono na předměstí renesanční betly fakt nejde, jde fakt hrozně blbě vysvětlit. Nedej bože jedním slovem. A už došli čumilové a další funíc šlapou do srázu na Instač postnout celou tuhle zkázu a odejít snad bez úrazu. A nebo nakrást suvenýry, aspoň pár stačí trocha. Ale už dle strany je rozdělená bitevní plocha, svý místo zná už každý oddíl, když císař vlastní korunou si hodil a jak správný čorky navzájem si ukrát praporky a hrabě bukvoj už mušketou vzduchem mává, čili zřejmě rozehrává.
Tak teď hlavně nesplést splývavé obou družstev zbroje, bydlit vlastním, co si budeme, to je vždycky trochu pojeb. Každopádně sestava je poutavá, vidíme z katolíků Uhry, Francouze i Bavory, to jsou ti, co zrovna přinášejí transfuzi krve Lavory. A dnes si vede Karel Dukvoj, má v plánu protestanty smíkat, stará, dobrá, první katolická liga, známý, zasvěcený z jiných evropských bojišť, nicméně české stavy se nebojí. Základní sestava Krištof I. Alhanský, Anhaltský, Hohenlohe i Šlik nakonec přiběh, stále však zdají se zesláblí v obou křídlech, nicméně kdo nepřijel je trenér, sám král Fridrich Falcký, což je skutek hodný facky a všem stavovským střelcům a ještě ani nese neprásklo a už čelí prvním demotivačním kotrmelcům. A teď už zdá se zápas nyní začíná v celé svojí kráse. Bukvoj dává pokyn saským plukům, první muži se hlásí, že už přišli o ruku, odpovídá Šlik, Šlik Anhaltovi, ten však vejrá jak dvě sovy, dělá kličky, tričky, skeče, kam kdo ví, co s nějakým pijem je vymyšlená strategie, že císařští už od srdce stačí se v poli zasmát a hned první boje pronikají do středního pásma proti útoku Hohenlohe, ale skoro škoda slova, šance ani nespracoval, ve vápně Bílé hory motá se jak hadrovej panák, jestli to je výpad nebo obrana. Brutální v potu tváře, ty vole, dostanu nářez bez komentáře. Propíchnutý játra, Tomáš Bráško, smůlu, vem kver a hlavně nesimuluj. A kdo potřebuje sádru, tak ať se z kopce dolů rolá, rolá, až se do rolá k vrátnici, až do motola. Motorola, kamizola, čár nebo gaj a tuk a ze zámečku hvězda vidíme se být moravské pluky. Páč, když nemůžeš dopředu směrem ke zdi, couvej, ale pak velký špatný, jedno velký ouvej. Už do soupeře nezvládáš vrazit ani důlek, došly doutnáky i kule a špehové bezbázně a hány hlásej, že kámhle v Kauflandu jsou vyprodaný. A to už pláto z krví se mění v jednu táhlou omajdu, katecheti se přesouvají do permanentního offsideu. Je čas udělat soupeřům pápa, spíš trapas než zápas, když nejeden důstojník a stavovský boj i ústup na konečnou mění v nástup do 1.22. Toť ku Praze nejrychlejší spoj, jenže řidič zahřmí ventitele, se zbláznil, se mi prostě nepolezeš s dělem. A mušketýr hned odpovídá, bídáku, kuš, vždyť na ní leží mrtev, náš plukovní Marek, čili dle přepravních podmínek jde vlastně o kočárek. Víc už modernímu publiku nemůže se to zdát creepy, jak kdyby tripy sežral celý vypich. Ale i ta největší smažka poznala by, že znovu Čechům byla uštědřena porážka. Přičemž následně policie podléhá uraženým svodům a pár tisíc vítězního mužstva nadspala si do Antonu. Jo, sklonům a narvala si je do Antonu. Měsíc trvalo to uklidit. Halt, když seš, ať seš Talián či Slovák, když neznáš svoji historii, seš nucen si ji zopakovat. A jestli seš pako, tak zase znova a znova. No a ještě k nám na chvíli, jestli k nám ještě chvíli vydržíte u přijímačů, interview nám poskytl sám generál Bukvoj. Tak určitě, chtěli jsme jim nakopat řitě. Já jsem vítěz, pěkný kombinace, a je, hele, tamhle leží klacek. Čili asi dobrý, jinak asi byl by to bejval z trestu, kdyby těsně předtím Albrecht z Valdštejna nebo hlásil přestup. Děkuju, hezký večer.